to je loď Ludmila, přívoz. To je zase malé Žernoseky, jo, tamhle. To ještě malé Žernoseky. Tady je bocman JK a stroj. Jo. A protože to nemá žádný logický vyústění, tak jedeme tam a zase zpátky. Tak jedem. To je motor, Bobevič, to není žádný závěs. Drž si lístky, drž si klobouky a jedem. Kontejnery, a tamhle je Lovoš, krásně vidět. Loď je ze 30. let. A tady to jsou velké Žernoseky a vinařská oblast, odkud prej brali i vína na hrad kdysi. To kormidlo se točí a podle toho se točí ta vlajka. Ale teď se hne. Jo, teď se hrulá. Kormidlo se točí a vlajka se hýbe, taky to je dobrý. Ale podívej, jak jede. Jak jedem tady. My jsme vlastně zjistili, že máme první nezamýšlený výlet v rámci BILBO programu. To je složeně na bike, inline and boot. Takže JK na tripu pore Labe, kde nás zastihnul deštíček. Tak aby nám děťátko nezmoklo, tak jsme vymysleli tuto improvizovanou pláštěnku z kvalitní flísové vesty bengalského původu. Řekni něco Jiroužkovi.